Ahoj, jsme zpátky v Silver Ridge Peak, moc vás tu vítám a děkuji vám za vaše komentáře, děkuji vám za vaše lajky, za vaše odběry, je to moc fajn cítit tu vaši podporu, takže já jsem si tady na úvodík na dostřel vyběhl klasicky tady na ty pláně u toho jezera, tam to frčí a jeden jelenec, druhý jelenec ušatej, už oželil jsem tady a pár vidlorohů, abych trefil ty jelence ušatý. Oni jsou spíš parohatý tady ti, byli to. To vypadá to na krásného samce, takže myslím si, že jsme ho trefili, uvidíme. Podíváme se tam za ním hnedka za chviličku, napřed si doběhnem pro toho prvního. Vidlorozy se nám mezi tím ztratili do houští, ale opravdu já už asi po třetí jsem si vyšel tady k tomu prvnímu jezeru, vlastně u té chaty, kam nás dohnal ten úkol a po každý, ale úplně nejvíc po každý jsem tady našel spoustu příležitostí, takže pokud opravdu máte problém a hledáte někde ty zvířata v lese, tak nehledejte, přijďte sem, takže tady ten stříbrný samec a velice pěkný úlovek. Pojďme se podívat ještě na toho druhého, ten vypadal ještě lákavý, stejně měl ty parohy a fakt pěkný, takže to si asi aj vyfotíme, protože to je opravdu moc hezký úlovek. Ti jelenci, a jsem ho párkrát viděl v lese a tam jsem neměl moc štěstí, ale oni jsou hodně plachý, tak tenhle je zlatý, tak to je krásná čtyřka, samec, výborný úlovek. Tady máme z bizona, tak pojďme možná blíž, ještě daleko, ale vypadá to na lákavý úlovek. A co je to tady napravo? Ale. Tak tady medvěd a ještě aj vidloroh, takže máme na výběr a myslím si, že ten medvěd vypadá jako asi nejlákavější, takže na takový ten počáteční rozstřel tady, než se vydáme na ty úkoly, myslím si, a medvěd, pokud ho dobře trefíme, tak ideální. Bohužel ten bizon nám asi uteče, ale medvěd, podíváme se na něho. Krásný úlovek. To by mohl být, aspoň ne, tak jenom stříbrný, ale dobře jsme ho trefili. Získali jsme všechny čtyři body. Tak a samozřejmě, co by to bylo, kdyby jsme si nedali aj nějaký ty vidlorohy, jenom se musíme trošičku k ním přiblížit a jsem tady přemýšlel, že bych si vytáhl nějakou jinou zbraň, ale nakonec ten sporter ten střílí velice dobře na ty vidlorohy a takže se tam rozběhneme, myslím si, že tak dva jsem trefil, ta třetí rána už ta už se tak jako svezla, protože on ten sporter, jak jsem říkal už minule, on má velký zpětný ráz docela, takže to není vždycky snadný s ním udělat dvě, tři trefy za sebou, protože jak už se to stádo dá do pohybu, tak už samozřejmě pozdě, musí jít minimálně ty dvě rychle za sebou, ale podívejte se, v podstatě instantně na místě padly, takže to měli bez trápení, to je jedině dobře, tady ten sameček se mi líbil z toho stáda asi nejvíc, toho jsme si tam dobře vyhlídli, takže to si myslím, že by mohl být dobrý úlovek. Ano, zlatý samec, čtyřka, skvělý. Tak, a škoda, no, ještě kdyby to byla ještě o chloupek větší body, jak tato to už bylo jenom vyloženě double takovej, takže teďka tady jsme se přiblížili těm vidlorohům trošku nablíž. Já jsem je tady zahlídl v lese, přišel jsem a říkal jsem si, že bychom mohli vyzkoušet i jinou zbraň. Podívej se. Jo, střílí to dobře, ale nevím, teda možná jsem trochu moc daleko. No, pojďme se podívat. Já myslím, že něco jsme možná trefili. No, oni se nám pak už se mě trošku rozutekli, no. Nedá se nic dělat, tak uvidíme, zkusíme najít stopu a myslím si, že toho prvního jsem měl na mužce docela dobře. Ale jo, hele, je tam pěkný flex, sice už tam utíkají, už toho nic nebude. Ale jo, člověče, jo.
Jenom si to sebrat. Kde pak leží? Já tamhle za stromem, tak to bude snadná práce. To musíme trošku potrénovat ty pistole. Hele, tamhle je medvěd. Musíme trošku potrénovat ty pistole, protože potřebuju ty body, abych si mohl nakoupit jinčí munici a to ne pistole, já potřebuju potrénovat i ty luky, takže myslím si, že to je něco, čemu bychom se dneska mohli trochu pověnovat. Tak, plížení lesem se nám zatím daří. Tak uvidíme, co teď. Hele, už nám tam jde, podívej se, krasavec. Tak, já mám tady ten luk z toho DLC a z toho stáhnutelného balíčku, který přišel, tuším, s Wurhongou, jestli se nepletu, joj. Hele, tak toho jsme naštvali teda pořádně. A já jsem ho, jejda, já jsem ho nabral zepředu, že? Tak to zase, ajajaj. Mám takový pocit, že jsem zase prostřelil hlavu, takže z toho bude slabší úlovek, no. Ale pojďme si to sebrat a myslím si, že na to počáteční takový potrénování střelby dobrý začátek, no. Trefil jsem to špatně, nedá se nic dělat. No, klasika. Hele, co to je? Wow, stůj. Nevím, co si zač, ale vystřelím na tebe. To byl Wapiti, aha, počkej, to byl asi Wapiti. Tak tohle asi nedostanu s touhletou flintou. Já jsem měl vytáhnout spíš ten luk, její danánku. To jsem tomu dal. Tady na mě vykouk, krvavé stopy, žádné zasažené orgány. No ježíš Maria, teď já taky jdu se stříkací pistolkou na takovýho macka. Hele, ale člověče, míra krvácení, nějaký krvácení tam je. No, myslím, já jsem tady se vydal na cestu. Na cestu za úkolem měli jsme, co ono to bylo. Hele, já ho asi nechám běžet a uvidíme, jestli ho pak třeba doběhneme. Každopádně se podíváme. Máme tady nerozumný výlet, ano, skupinka se spirituálním výletem v rámci jogy se ztratila. Mám je zkontrolovat. A do cesty mi tady vběhlo Wapiti. Tak my se podíváme, já jsem vytáhl to, co jsem zvyklý vytahovat na prach bídný vidlarohy, vidláky a mám pocit, že na Wapitiho, abych skolil, tak to stačit rozhodně nebude, takže ještě si zkontrolujeme jednu, no jo, depák, hele, podívej se, ale ještě nám není úplně volnej, takže tentokrát, panáčku, už si na tebe vezmeme FL Sportra. A to už, myslím si, bude mnohem zajímavější trefa. Co je? Hele, do prčic. Krasavec. Jeden. Už byl há. Ano tak. Druhej. Čověče, ten je krásnej. Tak snad jsme z toho, hele, tamhle něco leží. Nebo se mě to zdálo? Co je tohleto? Ten je daleko, ale ten je krutě daleko. Ale je tam. Nejnižší, Wapiti nalezum 300 metrů. Wow. Tak hele, podíváme se na mapu. Ale jo, hele, něco jsme trefili. Něco jsme přeci jenom trefili a doufám, že to bude ten krasavec s těma porohama, tak přeci jenom se vyplatilo se a ne, že ne. Pojďme se tam podívat, co jsme to vlastně trefili a jestli vůbec to stojí za to. Tak, tady to máme, to je ten úlovek první, ten to nakonec teda nerozdejchal tou první, ale člověče, to není ten samej, co jsem ho trefil tou flintou, tak to je zajímavý. Tak tenhle ten to dostal teda sportrem do svalu levý plíce, takže to je taková slabší samice, v podstatě dost o ničem. Ale hned tady kousek, nám leží mnohem ještě kousek, já jsem básník. A tohle je stříbrná, tady jsme všecko splnili, jak jsme měli, samec, pěkný paroží, sval, žaludek, játra, takže dobrá práce. Nakonec jsme to vystopovali a teďka se teda musíme docela vrátit, tady máme nějaký krmelec, ten si ještě objevíme a půjdeme na ty jogíny. Takže tábor jsme našli, bohužel je to tady vyhaslý, nic se tu moc neděje, abych pravdu řekl,
tak jsem to přeskočil. Nebudu vás zatěžovat a tím dlouhým příběhem spoustu povídání. Zjednodušeně řečeno, ženská, co je otrávila tady v rámci toho spirituálního výletu, utekla kamsi do hor, ostatní odvezli do nemocnice a my budeme dál pronásledovat nějakého člověka, který šel na procházku na území medvědu. Jmenuje se Ted a máme najít jeho stopy, najít odhozenou Tedovu odhozenou fotku, zjednodušeně řečeno. Honí nás to tady od čerta k ďáblu, takže vlastně naším novým cílem je teď a tohleto místečko, což je sakra daleko, ale my si to můžeme zjednodušit tím, že se vrátíme zpátky k té stanici a vydáme se pěšky sem, tak uvidíme, třeba zas narazíme na nějaký zajímavý lov po cestě, no. Tyjo, podívejte se, co jsme tady zahlídli. 236 metrů, legendární Puma 5. 234 metrů, tak to bude legendární trefa, mám takový dojem. Vezmem si na to Phil Sportra a zkusíme ji trefit. Wow, teď jsem ztratil pojem, kde ji mám. Wow. Tak to bude buď legendární trefa, anebo velký kulový. Pojďme se tam podívat. Trefili jsme ji dobře, legendární Puma. Wow, tak to chce fotečku. Doufám, že to bude nějaká kvalitní věc. Tak. Vyfotíme, podíváme se na trofej a je to diamantová Puma. Jo, super, tyjo. Nejlepší možný hodnocení, legendární obtížnost. Trefa na 230 metrů do plic, tady ležela, odpočívala, úplně se nám nabídla, tak to je naprosto kapitální úlovek. A to chce screenshot. A diamantová, takže získali jsme 39,30 maximální možný hodnocení na tady tu pumičku. Tak tomu říkám náhoda, člověče, náhoda, říkal jsem si, už se na to vyprdnu a místo toho jsem se ještě jednou rozlít a zahlídl tady tu krásku, takže rozhodně není čeho litovat. Něco jsme našli, něco moc zajímavého, podívejte se. Tady je čtyřka jelenec ušatý, tady jsou ještě nějaký samice pravděpodobně a tam je teda jejich zóna odpočinku a já jsem si říkal, že my bychom mohli zkusit a něco zajímavějšího. Trošičku využít toho, že oni tam vlastně tak jako nevinně odpočívají a mohli bychom se zkusit přiblížit blíž na nějakou zajímavější trefu, co říkáte. Blížíme se velice pomaličku vpřed, já bych chtěl vyzkoušet svůj luk, takže dáme si dostřel 40 metrů a oni jsou tady ti jelenci strašně plaší, takže já opravdu nevím, jak moc blízko jsem schopný se k ním dostat, i když tam opravdu jakože leží a nevšímají si nás. Máme i vítr úplně ideálně proti, teda po našem směru. Takže doufejme, že by se mohlo podařit tady za tím keříkem. Já jsem si tam nastavil ten nácestný bod na místo, kde teda oni leží. A teďka teda vůbec nevidím, ale věřím tomu, že tam jsou, jo. Věřím tomu, že tam jsou. A půjdu co možná nejpotišejc, aby jsem je teda nevyplašil. A uvidíme, no. Jestli budeme mít štěstí 20 metrů, tak to je až skoro neuvěřitelný, ale podívejte se, tamhle je ten parohatec, takže my si dáme nástřel 20 metrů, to je neuvěřitelný. Tak, teďka bychom chtěli... Ah, super, tyjo, tak to budu moc zvědavej, jestli jsem ho trefil nebo ne. Ale myslím si, že tohle by mělo klapnout, tak ze 20 metrů lukem to opravdu není jednoduchý a podíváme se, co říká krvavá stopa, zasažení nekritického orgánu právě teď, hele. A tady máme ještě jednoho, tak toho asi trefíme už
jenom tak ze sportu. Počkáme si na vhodnější úhel, nechci ji trefovat ze zadu. Tak, dobrý, tak to bylo jednoduchý, ale mě by zajímal ten paroháč. Mě by opravdu hodně, hodně zajímal ten paroháč a já budu moc vědavý, jestli se mi podařilo ho trefit dostatečně na to, aby z toho byl nějaký úlovek, no, pojďme se podívat. Tady máme teda tu chuděru, kterou jsme trefili puškou a to je celkem jednoduchý a jasný zásah přímo do plic, ale trofej žádná, nicméně, to jsem vám chtěl ukázat, je, hele, máme novou úroveň, tak to je taky fajn, ale stopy pokračují a podívejte se, už jsme blízko, krvavé stopy říkají 0 až 25%, takže už je to, myslím si, jenom otázka času, než najdeme tělo a bude to krásný zásah lukem z 18 metrů, tamhle je, tak to je super, hele, co je tamhle, co tady slyším, ovci, tlustorohou, vábení, no, je, hele, doprčic, něco jsme tady vyplašili, a tak to už nestihnem, tak to mě mrzí, to už nestihnem, ale houby, sakra, sakryš, ale i to se stává tohleto. A tady jsem fakt ovci tlustorohou nečekal, tak ta nám prchla, ale my se musíme jednoznačně pokochat tady tím úlovkem, který opravdu stojí za to a bude to, je to stříbrné jenom, jej danánku, co se nám se nepodařilo zasáhnout důležitý orgán, sakr blé, no my jsme ho tam neviděli pořádně v té trávě, no, jak tam tak ležel, ale i tak výborná trefa, z 11,14 metrů dlouhým lukem, tak to je myslím si krásný, to je myslím si krásný, krásný. Hele, nakonec i na tu ovci tlustorohou dojde, podívej se. 50 metrů, máme ji zase pěkně po větru, takže já si myslím, že můžeme ten luk klidně ještě oprášit a zkusíme ještě ulovit něco. Tyjo, tak daleko to asi nedostřelí, člověče. Ha, jsou věci. Varovné volání, no jo, no, tak z toho asi trefa nebude. Měli jsme přijít blíž, no, nedá se nic dělat. Hele, tamhle ještě jedna. Pokus číslo 2. Tyjo, tak pojďme blíž. Pojďme blíž. Hlavně nenápadně. Dáme si nástřel 40 metrů. Na ten a máme poslední jeden šíp, ty vado. Takže teď anebo nikdy. Oh, krásný zásah. Teďka jde o to, co jsme teda přesně trefili tím lukem, ale krásný zásah, ty, já si musím koupit nový šípy. Jako není možná toto, to musela být trefa, mi neříkej, takže pojďme si to sebrat, pojďme se na to podívat, tady v tí změti tady těch stop, teda nevím, jestli něco najdeme, ale nějaká, to je hovínko, nějaká krvavá stopa tu, viděl jsem, jak jsme ji zasáhli, takže a teďka jde o to, najít tady někde, člověče, krvavou stopu, no teda, to stopání, člověče, už by se mi hodil ten pes, už by se mi fakticky hodil ten pes, helej, ale to je ta, čiže to je ta předchozí, co jsme asi vyplašili a ona jde k nám a my už nemáme žádný šípy. Tak to mě štve, ale i tak bychom si na ní mohli počkat a zkusit zase něco jiného trošku. Máme ji zase po větru a vypadá, že jde k nám. Toho bychom mohli možná využít, hele, teďka se mi tady ztratila někde v křáku, mý bohužel, hele, tady je 60 metrů. Ale ne, tak kam jdeš, holka? Pojď směrem ke mně. Já bych ti rád ukázal nějakou moji flintu ještě, kdyby to jako šlo. Budeme trpěliví, mohli bychom být trpěliví, jo? Tak pojď, holka, pojď. Kde pak tě mám? Teď se nám zase nějak ztratila. Takže, a hele, dvě tam jsou. Berán, trojka, super, takže máme je na 40 metrů a pomalu se blíží, takže my jsme mohli vytáhnout tady ten kvér a zkusit ho do akce, hele, dostat.
Tak. Dobrý. Jo, myslím si, že trefa. Trošku mě mrzí, že jsme teda už netrefili tu s tím lukem, to vypadá. Ale... Tak, tady to si ze sportu ještě. Hele, tak... Tak asi ani to ne. Počkej si na to. No, to nebyla hezká trefa. Nebyla to hezká trefa, ale hele, tady něco. Tady leží jedna. No, dobře. Hele, pocvičili jsme si luky, pocvičili jsme si pistole. Takže dobrý, no, akorát se mi nepodařilo najít tu, co jsem trefil před tím lukem, ale tohle to je krásný zásah, hele. A do míchy jejda, to jsme zase netrefili orgány, čo, s tím máme nějaký problémy teďka, to je mě moc mrzí, protože krásný samec, ale zase se nám nepodařilo tady splnit ty podmínky, no. No, pojďme si ještě sebrat tady tu, co si myslela, že uprchne a neuprchla. To taky asi nebude zrovna krásný zásah. Hele, zase něco slyším. Jelence ušatýho. Tady to žije kolem toho jezera. Já se odsud nějak nemůžu se odsud nějak odpíchnout. Hele. Tak, a ovci berem. Co je? Já jsem se zasek. Oklacíček, jejda. Hele, stříbrnej, i když teda to taky. Ku podivu se na to počítá jako důležitý orgán. Tak to je zajímavý, část krku. No dobře, hele, tak nakonec stříbrná, dobrá samice, beru. Ale houbelec, člověče, tady ona je, tady ona to je. On došel až sem, podívej se. Hnedka za tou samicí. Je tenhle ten, co jsem ho trefil tím lukem. Podívej se, tradiční šíp se širokým hrotem, tak nakonec to dostal do svalu a odběhla až sem vlastně, tady na protější kopec. A tady chudák pošel. A zase je to teda bez zásahu důležitého orgánu, ale je to dobrý, získali jsme skóre za zbraň, což je fajn a my jsme tady hnedka u té boudičky, takže my si tam dojdeme. Já jsem totiž chtěl se podívat, jak jsme na tom se zbraněma a možná trošičku zainvestovat a trošku obměnit svůj vozový park, když to tak řeknu, nebo střelecký park, trošku svůj arzenál. A protože my jsme si našetřili na jednu docela dost lákavou zbraň a ta lákavá zbraň se jmenuje Canning Magnum. Ajajaj, ale my na to nemáme skóre za pušku, podívej se, ještě nám 300 chybí. No, nicméně ty luky, ty mě berou, akorát by se možná trošku změnil, nám se ten dlouhý luk Alexander už mě tolik nebere. Já bych zkusil, hele, já tady mám z DLCčka ten koter Hephaistos červený. Orfeus žlutý, jo, ten berem. A on je totiž zdarma, no, tím, že je to teda z toho DLCčka, já jsem využil ty akce na Steamu. A koupíme si k tomu určitě šípy na 2 až 7, jelikož ty se mi teď hezky osvědčily. Efektivní dostřel 20 metrů, no, tak to bylo předtím taky. Tak za to trošku hold utratíme a koupíme si i pár těch velkých šípů, kdybychom potřebovali a odrazit útoky nějakých těch bizonů, tak jo, a tak to je docela dobrý. A jinak jsem přemýšlel ještě i, že bych zainvestoval do toho Mertensona, abych trošku vyzkoušel i něco jiného, než vlastně ten Phyllis Porter, ono tohle je pro 3D 4 až 8, takže počkáme si, až budeme mít ten Magnum a další věc, co máme teda net nově na skladě, je ten Viran 22 Express, což je teda vyloženě a flinta na ty malý krocany tady, takže to se nám určitě bude hodit, takže toho kotera si vezmem. Můžu, ajajaj, tyjo, tenhle luk má jednu úžasnou vlastnost. On totiž váží jenom 2,5 kg a ten koter váží 4. Takže něco necháme doma a já si myslím, že můžeme nechat doma ten Colt, který mě stejně zas tak moc nebaví, abych se přiznal, jo. Tak. Tak jo, takže ten Colt tady necháme a vezmeme si a teďka je to kurník, jaký to je a potřebujeme ty správný šípy, čověče, já teď se v tom nějak nevyznám, takže 600 je ten správný šíp, její danánku, teď jsem se v tom ztratil, dobře, úspěšně, tak na koter je stopovací šíp 300, 420 a 600, dobře,
Takže to si vezmem 600 a 420. A chtěl by jsem ještě k tomu luku, když už jsme v tom, tak by jsem chtěl tady, hele, konečně máme dost bodů, ne, tak tohle je zadarmo opět, je to z toho DLCčka, ale nevadí, chtěl bych určitě nějaký zaměřovač, protože si myslím, že to je moc šikovná věc, tak dáme si tam ten luk, dáme si ho na čtverku, dáme si tam ty šípy na 4 až 7 asi, pro strejdu příhodu, tyjo, to není on, jaký to je, aha, tenhle to je, jasně, a dáme si tam mířidlo. Nemám tu mířidlo. No do prčic. Že já jsem si ho nedal do toho. Ze skladu klasicky, no jasně. Tak jo. Tak unesu. Tyjo, já už ho neunesu. No tak to je hustý. Tak mi bude muset něco nechat doma. Hele, teďka stejně nepotkáváme ty bizony. Teďka jsme tady v horách. Takže ten dvojákový troják nechám doma. A vezmu si místo toho tady ten luk a při nejhorším na ty bizony mám ten luk, jo. Stačí jenom vlastně přehodit ty šípy, kdyby jako nebylo na to, no. Kdyby jako nebylo na chleba. Tak jo. Tak jdem snad, hele. Hele, co to bylo? Viděl jsem tě. Uf. Hele. Ovce, sakra. Co na vás potřebuju? Tohle, ale to už nestihnu. No, tak to jsem fakt netušil, že mě zatím běhají za zádama ovce tlustorohý. To jsem teda fakticky netušil, to je celý stádo, podívej se. To bylo tak jednoduchý, ale nechce se mě střílet ze zadu. A přitom, když si počkám, tak si myslím, že to může být daleko zajímavější a třeba bych se mohl dostat i na dostřel toho luku, zkusme to. Hele, je tam, jenom jí musíme vyhmátnout čikovně. Vypadala nějak zmateně ta ovce. A je tady někde za stromem, tyjo. Teď ale tady ji teda nevidím, bohužel. Je trošičku tady. Doufejme, že mě... A, hele jí. Vidíte? Je tam, ale je daleko. A nech je tam víc. Pojď. Tyjo, co je? To jsem myslel, že jsem jí trefil, že bych neměl jenom zaměřeno. Na 40 metrů, to snad ne. Není možné? Nebo ten zaměřovač nefunguje? Tak teď vážně nevím, kde jsem udělal chybu. Že mi pláchla takhle. Měl jsem jí na zaměřovači, že jo? A to, že jsem měl zamířeno na 40 metrů, možná jenom znamená, že jsem jí přestřelil nebo podstřelil, no. Oni ty luky jsou nevyzpytatelný a já si ten nástřel musím příště upravit. Nedá se nic dělat, no. Ještě se to trošičku učím. Tak nevadí, no. Tak... druhý pokus snad bude. Tak máme tu nový cíl, tentokrát na dohledu, a teď to zkusíme nepokazit. Tak máme ho na 40 metrech, takže si vezmeme ten luk, dáme si tam 40 metrů. Máme tady jelence ušatýho. Já se ještě zkontroluji, že mám ten správný šíp na, co tam máme. Munice, zbrnaně, 2 až 7, jo, takže to by mělo být v pořádku. Tak teďka jde už jenom vlastně o toho teda trefit nějakým způsobem. Takže my se ho ještě nasvítíme. A ať ho dobře vidíme. Krasavec, je to teda jednička, jako jo, žádnej hit, parádní úlovek, ale takhle si myslím, že by to mělo být teda jako jasná věc. Tak uvidíme, jestli to bude jasná věc. A já se tady ještě jenom rozlídnu, protože jsem slyšel ještě nějaký vábení tady z druhé strany, ale tak to už je asi pryč, ale myslím si, budu teda troufalej, že tohle to by mělo snad klapnout. Pojďme se tam podívat, jestli z toho teda něco je nebo není.
A ano, tak jasný. Tak to je jasný, jasná věc. Škoda, že teda jenom jednička, ale myslím si, že teď jsme dobře to procvičili s tím lukem, že už nám to docela začíná klapat, podívej se. No, tak nic, hele, ale máme všecko splněno, takže to je dobrý, takže to přijmeme. A můžeme se, myslím si, klidně i podívat na ten, co máme nového, novou dovednost, jo. A tady bychom teda šli, no tohle ani nepotřebujeme, chtěli bychom, člověče, co bychom chtěli? Viditelnost v dešti, tady to spojování teček není zas tak skvělý, jo. Ale my půjdeme ještě dál do té třetí řady, tady se mi moc líbí, že snižuje tvoji viditelnost a snižuje velikost ukazatele. No, dobře, no, hele, asi si zvýšíme viditelnost v mlze. No, dáme si tak. Pojďme dál. Objevili jsme si krásnou chatku v místě, které se jmenuje, a jmenuje se to prosím nás pěkně, jestli dobře vidím, Medvědí kotlina, ano, Medvědí kotlina, takže myslím si, že na příště budeme hledat teda, ale já vám teda řeknu za sebe osobně, že budeme hledat medvědy a to vypadá, že by mohla být skvělá zábava, takže já vám moc děkuju za sledování a uvidíme se u příštího dílu, kdy vyrazíme spolu na medvědy. Mějte se moc hezky, čau, čau.